Ahoj všichni, tady se vám hlásí Cityman a vítám vás u zcela nové série z hry City Skylines. Ano, přesně tak. Je to tady konečně další město. Mě k tomu donutilo pár nemilých okolností s naším minulým městem, Tropikem, protože v aktuální chvíli se mi nedaří otevřít safe. Už jsem to zkoušel snad tisíckrát, jsou tam nějaký problémy. Asi větší, protože to město nejen, že mi tam naskočí jako nějaký error, který nemá žádný označení, ale to město na pozadí není, neexistuje. Respektive je tam jenom šedá obrazovka, sekne mi to počítač a fakt netuším, co se stalo. Pravděpodobně mám takové jako... Já nevím, jo, ono se to město ukládá na ten cloud, jo, a mám takový jako blbej pocit, že se tam asi neuložilo něco úplně dobře, takže uvidíme, jak to dopadne. Nepropadejte panice, vy všichni, kteří jste se těšili na Tropico, nicméně vidíte to, něco špatného je k něčemu dobrému, protože já už strašně dlouho jsem chtěl natáčet další nový město a patla jsem se s Tropikem strašně dlouho, víte si, jak dlouho jsme to natáčeli, jak se to táhne a to město je furt stejný. Takže doufejme, že se nám tahle ta nová série podaří a kdyby náhodou teda to dopadlo nejhůř s Tropikem, takže vám tohleto město nějak Tropico nahradí. Já se teda ještě pokusím, nechci to házet do koše, doopravdy fakt ne. Jako dali jsme si záležet na tom městě a mám tam ten poslední save, bohužel ten je tak starý, že bychom se vrátili do hodně, hodně dávných časů. Tropika. No, uvidíme. Já to když tak při nejhorším to když tak dodělám za kamerou, no. Je to fakt jediný save, který funguje, ale stejně tam zase vyskočí nějaký error prostě a nechce se to se mnou bavit, tak fakt netuším. No nicméně, jdeme se do toho pustit. Já jsem si stáhnul tuhle tu epickou mapu, podívejte se na to, to je prostě nádhera. Ty jezírka, tady ten les, tady ty políčka, tady ta krásná pláž, no podívejte se na to, to je nádhera, to je prostě nádhera. Nádhera! Nádhera! Tak jo, jinak samozřejmě mám nainstalovaných pár modů, takže už rovnou můžeme odemykat všechny políčka. Samozřejmě díky člověkovi Mary Spray Art, tak můžeme, protože on mi ten mod našel, tak odemykáme vlastně úplně všechno. I ještě dál, než jsou tyhle ty standardní políčka, takže můžeme stavět úplně všude. A až za hranice naší civilizace. Co jsem chtěl ještě dodat, samozřejmě takový ty klasický mody, který jako pokud nechodíte na streamy, tak možná pro vás budou trochu nový, pokud chodíte na streamy, tak je to taková ta klasika. Mám tady natahaných taky pár budov, jo. Taková klasika, no, prostě zatím jsem tam nenatahoval, jsem tam nějaký další nový věci, možná, že... Co tam mám ještě? No já si v průběhu hraní na to vzpomenu, no, nicméně. Nebudeme zdržovat naší akci a jdeme se do toho pustit. Tohle je úplně úžasný. Proč mě taky něco takovýhleho nenapadlo? Nevíte co? Já taky nevím. Tak, tuhletu přípojku asi pravděpodobně dáme pryč, uděláme zase takový ten standard, nebo necháme tohleto protažený. Hele, necháme to protažený. Já si vemu tady nějakou tuhletu silnici. Já teda rád stavím tuhletu. Ale možná, že to... Jo, no jo, jasně, jasně. Máme tady tenhle ten mod. Já jsem ho sdílel na Facebooku. To je tak boží mod. Já aktualizuju seznam modů, který mám pod tímhletím videem. Takže pravděpodobně byste ho tam měli někde najít. Je to network něco. A je to boží, protože vy můžete vlastně si upravovat jednotlivý silnice tak podle vás, jako prostě, jak si to jako přejete, můžete si změnit stromy na jiné straně, můžete si změnit stromy, lampy, prostě všechno. A je to fakt super. Samozřejmě jsou tady i pro mosty nějaké rozšíření, takže já toho určitě rád využiju. Možná, že bychom si teď hned na začátek mohli zkusit udělat, počkat, to jde, že bych zkusil třeba nějakou silnici, třeba tady s těma stromkama. Zkusíme to. A tady vlastně vybereme streetlight. Co tady všechno je? Já si to nejdřív musím vyzkoušet. Jo, jasně, to jsou tyhle ty dvojitý. OK. Tak si uděláme takovou jako přehlídku. Jo, tohle to jsou ty standardní. OK, dobře.
To vypadá stejně, ale OK. Jo, neutrální. OK, OK, OK. Jo, jasně, to jsou z letiště světla, to jsou jako dost brutální. Takže uvidíme. To, ale nevím, jestli jako, to bychom dali až třeba někam do centra, jo, ale, nebo, já nevím, anebo fakt k tomu letišti, nevím, netuším. Tohle to jsou, tady jsou takový ty pidilampičky, to nemá k ničemu. A starý, jasně. No, ale tak já bych zůstal asi u té klasiky, že jo, tady v tomhletom případě. Já bych zůstal asi u té klasiky, možná... Tak, a já bych zkusil ještě teda ty stromky. Tady máme oak. Takový malý. Jo, že se nechali na této straně. Já nevím, jak by to bylo hezčí, tyjo. Jak by to bylo hezčí. Jako když to budeme nějak prohazovat zajímavě. Mohli jsme třeba na jedné straně nechat strom. Hele, ale to by možná mohlo vypadat pěkně. Jo, uděláme to takhle. Budeme to tam střílet trochu random. Ale bude to dobrý. Možná, že tady na začátek bych asi stromky ani nedělal. Tak a teď se trefit do prostředka. To bude zajímavý. To bude zajímavý. Já si takhle naštěluju kameru. Trp, trp, trp. Tak a pojď. Ukaž, co je v tobě, síťo. Tak, uděláme to takhle. Já si tady teď vemu tu dálnici. Zkusím to. Musíme to napojit takhle, já se bojím, že to zase půjde blbě. Zkusíme to. Ale jo, jo, super, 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 ono to vyšlo. Tak to jsem rád. Tady to otočíme. Je to správně. Dámy a pánové, se to povedlo na první pokus, ale to samozřejmě poděkování autorovi mapy, protože bez něho bych tady tohle to vůbec neměl. A vůbec bych na to ani nepřišel. A, možná, já mám tak jako tendenci ze SimCity dělat na začátek nějaký mosty jako před vjezdem jako do města. Nějaký epický mosty, tak jako přemýšlím, co bych tady udělal. Možná si zkusíme schválně, co umí tohleto, protože to by mě docela zajímalo. Si to přepnu na... Co si tam dám? Zkusíme tohleto a zkusíme... Počkat, já dám... page up. Teď mi to nekreslí, co to sta... Jo, počkej. Jasně. Chápu. Tohle to jsou streetlight a bridge pillar. Měněj se. Nebo se neměněj. Přijdou stejný. Zkusíme medium. O, vypadá to. Vypadá to. Mně přijdou všechny stejný. A nebo to nereaguje na tyhle ty, silnice. OK, dobře no. Tak já teda to asi udělám klasicky, normálně. A když tak do příště zkusím vybrat nějaký most třeba, nebo se podívat, jestli by to tam nešlo natáhnout. Já fakt nevím. No to je jedno. To je jedno. Já si vemu tady ten. A zkusíme udělat... Tady odsaď sem... Ne, počkat. Tu uděláme blíž. Takhle odsaď sem most. Jasně. Kolik to bude? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne, prostě to dáme. Kam to půjde, tak to dáme. Tak. Špatně. Nebo ne, dobře. Já bych to možná takhle nechal, ale... Jo, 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 my to necháme takhle. Ještě to nějak... předěláme. Jo, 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 to je ončo, to je ončo. Šup, super. A teď... Vlastně tady na té straně, tvému takhle ne. A zkusím... Já nevím, jestli se mi to povede, ale... Zkusím... Jo, jasně, tady už to dělá ten. Zkusíme... Kolik je to tady od tý... Hele, to by možná mohlo vidět. Zkusíme to, necháme to takhle. Necháme to takhle do strany. Jo, to je dobrý, ale to se mi líbí. To se mi líbí.
A zkusíme to udělat i tady. Oni až se tam ty budovy... No tady na tu stranu já budovy dávat ani nebudu, že jo? Já to budu dávat spíš sem, že jo? Tady to ještě nebudu zónovat. A tady to sjedem normálně dolů. Tady to sjedem normálně dolů už. Dobře, to se mi úplně nepovedlo. Měl bych to udělat asi jedním tahem. Tak počkat, tak to uděláme takhle? Ne, počkat, teď se mi to zase zvýšilo. Tak jinak. Já se omlouvám, já ještě s tím modem, já tam mám doinstalovaný mod. Jo, normál, teď mám normál, ok, dobrý, už jsem si to všimnul. Dobře, tak nemám normál. What is this? Tak to budu muset, aha, jo, jasně. Kdyby? Jo, super, už to chápu, dobrý, pohoda. Už jsem se do toho zase dostal. Tak, uděláme to takhle na tyhle ty dvě strany. To je dobrý. To je dobrý, tohle je 6, jo. Takže by to mělo držet teď, jasně. Jasně, pohoda, to se mi líbí. To se mi líbí, tady je vlastně si z dolů. A možná zkusit udělat, že bychom to zapustili někde tady. Wow, ale to já bych tady chtěl udělat jako silnici jako normálně zapuštěnou. Ale to nevím, jestli se nám podaří tady úplně, já bych totiž nejlíp. Nejlíp bych to udělal tak, že počkat, tady bych si to takhle snížil. Špatně, musím tam dát tu stejnou silnici, na to by vypadá divně. Tak, tady bych si to takhle snížil. Tady, takhle. Tak, super. Dup, dup. Je to tam. Proč mám zaplý caps lock? Netuším. A teď! Teď přichází rozhodující chvilka. Že bych tady prostě udělal... Tohle bude jenom načrtávací silnice. Tak, tohle to si načrtneme takhle. Takhle a takhle. A to jsou dvě klace. A zkusíme trochu snížit tady terén. Fon, že to zase zvorám. Počkat, takže takhle nějak by to mělo být na stejno od sebe. Jasně. Vidíme, co to udělá. Vidíme, co to udělá. Já si totiž udělal průřez městem. Vemu si tady tohleto, já vím. Ne. Jo. Proč je to na šikmu? Jo, my to máme. Aha, jsem zase na šikmu. To je špatný, ale. To je špatný, protože my to nemůžeme dělat na šikmo, protože nám to jinak nepůjde s tímhle tím nástrojem, protože jak vidíte, tak ten čtvrček jako ukazuje, jak je to vlastně přesně na ten čtverec naší mapy. Tak teď já, když to snížím, tak to bude hnusný. Nebo nebude? Zkusíme to, jak to bude vypadat. No ale zkusíme to, já uvidím ještě, jestli si to nerozmyslím. A zatím to vypadá docela dobře, tyjo. Není to zase tak strašně, jak jsem myslel. Tak, máme to teď o jedničku snížený. A teď tam zkusíme nadspat tu silnici. Nebo respektive klidně nadspat i dálnici, ale já tam dám normální tu. Tam tohle a bude to jednosměrné. Nebo tam dáme pro bicycle, jo, jasně, dáme to tam, to bude dobrý. Co, povedlo se to? To byl fakt divný zvuk. Já myslím, že jo. Já myslím, že se nám to povedlo hned na první pokus. Vypadá to, že jo. Jo, vypadá to, že jo. Tak super. Možná jsem tam, došla ta silnice nějakým způsobem editovat? Jo, nešla. To je jenom streetlight. Jsem tam musel dát ty, ale to já nechám. Já nevím, jestli bych tam nedal třeba se stromečkama. No nevím, jak to bude vypadat. Možná, že to čistý jako vypadalo možná i líp, to bych ty stromky nechal spíš nahoře. Tady nějaký ten, jasně. Random oak. Zkusíme random oak. Co to bude dělat? Jaký to bude? Aha, ty to neupdatenu. Takže si to takhle předělám. A teď. To random? A je to random.
Je to random. Ale... já na to kašlu. Já tam nechám jenom trávníček. Protože to se mi líbí asi nejvíc. A ne, počkat, já tam nechám... není tady třeba trávníček s cyklostezkou? No, jenom ten malej, to. Počkat, já se podívám. Jednosměrka. Co je tohle? Wow. Tak já nevím, tyjo. Nebo jsme cyklostezky dali nahoru. Jako nevím, co je lepší, no. Jestli by jako to driftili tady odsaď, protože tady stejně budou jako jenom... dobře, no, necháme tady, necháme to tady i s tím tím. Tak, necháme to takhle. Dobře. Teď teda... že by se ty stromky hodily tady nahoru? Jako popravdě řečeno, já jsem s tím tady na začátku machroval, jo. Ale já ty stromky úplně nemusím. Mně stačí, když je tam trávníček třeba, jsem spokojený. Tak, tady uděláme most. To je dobrý, to je dobrý. Ježišmarja, já jsem dneska nějaký kreativní, to se musím pochválit. Tady je ale problém, protože tohle není normální silnice, ale... ale je to špatně. Je to nenormální silnice takzvaně. A přitom to píše, že je to normál, tak nevím. A spíš tady je problém s terénem. Možná, že tady došlo k tomu, čemu jsem se trochu bál, že dojde. Kdybych to teď totiž prakticky uboural, tak jsem to jako docela slušně narušil. Já se bojím, že kdybych to teď uboural, že to bude průšvih. Já jenom, co by to udělalo, kdybych to třeba někde nechal jako odkloněný třeba. No, zkusíme to, ale bojím se. Bojím se, fakt se bojím. Tak, zarovnání terénu. Dáme si větší to. A zkusíme to trochu zarovnat tady, protože on je tady trochu kopec. Počkej, já to musím držet, ale blíž u toho, takhle. Okej, to je dobrý, možná. Tady už je to špatný, ale... tady už je to špatný, musím se držet blíž toho, nějak. Nebo ne, tyjo. To budu takhle táhnout, ne? Tak uvidíme, co to udělá teď, to by mě zajímalo, co je tohle. Tady je to nějaký křivý, co? Tady je to nějaký křivý, tady totiž matka příroda chtěla, aby... já už vidím nedokonalost. OK, tak to ještě potom, když tak zkusíme nějak to. On ten terén, já jsem si totiž nejdřív říkal, že ten terén bude docela jako rovný. A on jako je, jo, ale přece jenom občas se tady nejde. Nějaká chybka. Jo, super, tak teď už to drží. Už máme pořešeno. Jo, ještě to změním teda, abych tady neměl tohle, ale abych to tady měl s tím trávničkem. Šup, šup. Tohle neupgrade, už jo, to je k ničemu. Jo, dobře. No, ono stejně, že jo? My budeme muset udělat nějak sjezd dolů na tu silnici, že jo? Taky někde. Tak uvidíme, jak to uděláme. To mě ještě teď aktuálně nenapadá. Nicméně dnešní díl asi bude s ostavění a plánech architektonických na naše město. Jak to tady celkově bude vypadat. Já bych možná tady v těle těch místech, to přijezd do města, je to hlavně prostě spojka. Kolik máme peněz? Máme dost peněz. Já si tady koupím kousek další, aby jsme mohli stavět dál, abych to tady nějak viděl, jak to tady bude vypadat. Budu se snažit nedotknout se této přírody, protože to vypadá fakt dobře, vypadá to fakt hezky. Možná někdy udělat nějaký most prostě pro turistáky a tady by se hodila okolo ale cyklostezka. To jako musíte říct, že jako tohleto si to úplně přímo žádá. Vím, že lidi nebudou nic házet do vody, to by bylo dost blbý. A... zkusíme tady vytvořit takový jako menší centrum. Tak já přemýšlím, něco jako jsme měli v tropiku. Jsme měli v tropiku. že bychom zkusili, já nevím, kruháč, to se mi úplně dělat nechce. Tak přemýšlím, co by to mohlo být. No asi klasika, no. Asi uděláme nějakou klasiku. Tady bychom mohli stromky dát, ale do prostředka. To bychom mohli. Small, oak. No tam dáme random. Hele, zkusíme si tady zase načrtnout. Ježišmar, tady je sivý. Banárovník. Jasně, úplně super teda, to bych tam určitě dal. Tady.
Ty nejsou špatný, kdyby to nebylo tak ale velký strašně, tak řeknu, že jako OK. Ale tady jsou velký, tyhle ty. Já bych dal jenom ty malý, dáme ty small. Dáme ty malý, ty defaultní. Necháme tam default. Dáme to pryč. Tak, super. A já si tady takovej... Počka, tohle je načrtávání, ale já bych chtěl ještě protáhnout tu silnici. Kde je tento s tím trávníkem? Tady. Já to tady ještě propojím, abych si to tady vyměřil, aby se mi sem vešly nějaký budovy. Budeme se snažit v tomto městě samozřejmě jako vybudovat pořádný mrakodrapy. Jako na to se připravte, že jako to je prostě náš challenge. Hlavní. Dáme tohleto pryč. Teď. Já bych si to mohl nejdřív... ne, nemohl. Špatně. Haha. Dobrý. Tak hlavně, že vím, že tady je to někde prostě správně. Ok, dobře. Protože ona ta silnice tady bude menší. Bude tahleta. Přesně tak. My to zkusíme nějak tak jako udělat dokola. Já my to zkusíme to udělat takhle, schválně to bude vypadat. Kolik tam, teď nevím, kolik jsem tam měl stupňů, no to je jedno. Dáme 140. Dáme 140, já si to zkusím udělat i z téhletý strany. Jestli se mi to povede teda. 140. 140. 140 to a kousek, dobrý, to je v pohodě, to není vidět. A zkusíme udělat nějaký památník, něco epického, wow. Takový až moc má mrňavý, tohle je docela dobrý, tyjo, ale nevím, jestli tohle je úplně dobrý začátek. Já bych chtěl tohle, jenže já to tady nemám odemknutý, tyjo. Ten, to je taková klasika. To musí být 20 000, ty krásu. Přemýšlím. Mám tam plesknout nějakou sochu, ty. To by nemuselo být špatný. Nevím, jestli tuhle teda zrovna. Si zkusíme třeba něco menšího. Počka, vychází to na prostředek? Dámy a pánové, vypadá to, že ano. Tak super, tak to sem plesknu. To sem plesknu, to je dobrý. To je dobrý. To kladivem, to s tím kladivem. Nevím. A samozřejmě mám tady i tyhle tyty. To je taky superová věc. To bych tady taky někdy placenul, tyjo, ale... Ale... Hele, já už vím. Já už vím, kam to dáme. Dáme to sem. Dáme to sem. Já se teda pokusím... A možná, že jsem se i trefil, jo? Možná, že jsem se i trefil. Budu na tím rackové. Já mám takový blbý tušení, že jo? Protože oni prostě lítají těma parkama, no uvidíme. Tak, je to superovej most pro chodce, což si myslím, že super. Vypadá to dost dobře, takže s tím si ještě nějak pohrajeme. Protože tady budou propojený, to bychom rovnou mohli udělat, ale to hned uděláme. Máme si tady tohleto, chodník, ne tohleto, říká se tomu chodník. A to bude docela, no dobře, no, tak jo. Aby tady zase nikdo neupadnul, tyjo. Mně se zdá, že ten vlevo je delší o jeden, že jo. Zdálo se mi to. Zkusíme to. Zkusíme to. Tak pojď. Down. Trka, takže to byla na štrku, asi jo. Ale jo, je to dobrý. Je to dobrý. Zkusím to protáhnout tady dozadu. Přemýšlím, jestli bych si třeba nedoinstaloval nějaký mod, který mění vlastně chodníky, aby vypadaly líp. Jako nějaký kamenný by možná mohly vypadat jako líp. Tady si můžu zase něco vybrat. To je super. Jdeme dolů, dáme 0 a mám tady 4, že jo. Tam na té straně byla 4, tak tady taky musí být 4. Zase dolů. 4.
Nebo čtyřka. Tady je čtyřka, počkat, tady to. Tady je čtyřka, OK. Jak to vypadá? Jo, je to dobrý. Je to dobrý. Tak, to propojíme tady. Jak to tady zatím protáhneme dozadu. Já to tady ještě vzadu vymyslím, tady u té dálnice, aby to vypadalo tady líp. A, co tady? Já hlasuju pro mini jezírko. Jo, já hlasuju pro mini jezírko. Ještě přemýšlím. Já tyjo, kdybych si mohl vytvořit nějakou vlastní fontánu, že já si umím vytvořit vlastní fontánu, někteří víte dobře z mých streamů. Nicméně, ta fontána je strašně velká. Takže, bych spíš, no, spíš to jezírko. A do prostředka. Tyjo, ale počkat, to by možná mohlo být lepší, než to takhle plesknout k tomu. Tak já, počkat, no, tak to asi, jestli má smysl to přesouvat za 5000, už to zbouráme, je to jedno. To ještě si s tím budeme docela hrát. Tak já si tady, kolik už nahráváme, tyjo, 26 minut, ale to je v pohodě, ať je to dlouhý pěkně. Ať je to pěkně dlouhý, protože už City Skylines dlouho nebylo na mém kanálu přímo. Na streamech ano, na streamech ho bylo hodně, ale... Já jsem možná mohl držet asi CTRL a možná těch 40 jsem mohl dát, tyjo, nemusím to házet od bloka. Dobrý. Jsem tak jako měl menší tušení. Tyjo, jak to tady uděláme? Teď to třeba vypadá dost jako... Kdyby jsme udělali takhle, počkat. Jako zase... Vidíme, počkat, když udělám tohle. A když udělám... Takže se to udělá jako takový šikmý, ale já se trochu bojím, jak to bude vypadat. Fakt, že se bojím. To zkusíme takhle. Že se udělali prostě jako menší, já nechci nic obrovského zase. Protože vím, jak u mě vypadají obrovské věci, jesivě. Jo, ale to se tam zase nevejde ten? Do prostředka. Tak počkat, tak já to protáhnu. A udělám to takhle. Ale já myslím, že dobrý. Já myslím, že teď by se tam eventuálně mohla ta socha nějak vtěsnat. A jak ji tam chci vtěsnat, je, že já si tady vytáhnu kousek silnici, po tom, co to tady vyhrabem teda. A uděláme si tady to jezírko. Ale to si teda asi necháme fakt až na ten příští díl, aby jsme měli se na to těšit. Takže já vám ještě jednou strašně moc děkuji, že jste shlédli první z díl města, který se aktuálně jmenuje asi takhle. Nicméně, tyjo, půjde to přepsat? Měl by to i přepsat, ne? Já jsem to nepřepsal. Springfield. Já nevím. Zkusím to nějakým způsobem přepsat. Ještě jsem se na to nekoukal, jestli to jde, ale já tuším, že by to mělo jít. A když tak mi napište, jak by se mohlo tohleto město jmenovat, po případě, když to nepůjde přendat, tak tam necháme Springfield. To taky není špatný název pro město, že jo? A já se na vás budu těšit zase příště. Takže jo, mějte se hezky a samozřejmě nezapomeňte, budujte zatím. Ahoj!